Tohle je Drink Prime. Velice populární drink, který vytvořil známý zahraniční influenceři KSI a Logan Paul, který budete většina z vás znát. No a na téhle produkt se budu v tomto videu snažit udělat reklamu. Akorát s trickshoty, OK? Před pár týdny jsem vydal na mém YouTube kanále video, kde jsem udělal reklamu na KitKat cereály. Něco podobné, jak udělal House před 5 lety, OK? Takový to video s trickshotama se spolupráci s Lionem. A to jsem právě se snažil napodobit. To video mělo krásný ohlasy, mělo to taky strašně moc views, za což vám velice děkuju, jsem za to rád. A řekl jsem si, že když se vám to líbilo, tak natočím něco podobného a dneska budu dělat Primem reklamu. Což bude mnohem zajímavější, protože už to nebudu dělat podle žádného videa, udělám to všechno po svém a uvidíme, jak dlouho mi to bude trvat a jestli mi vůbec ta reklama podaří udělat. Věřte mi, že v tomhle videu budu dělat fakt jako hodně těžký trickshoty s tím a bude to fakt stát za to, takže dokoukejte tohle se do konce, protože to fakt bude bomba, slibu. Budu moc rád za like, za odběr, protože bych chtěl dokonce na 100 000 odběratelů, i to můj velký sen, tak ho tam prosím dejte, no jdem se vrnout na videjko. Takže jdeme se na to vrnout, udělal jsem si tady na papírek takovej plán, postup toho, jaký budu dělat trickshoty a tak. By the way, co se týče Primu, pár jich tady mám, jak můžete vidět, mám jich tady tak 5 ve flašce a jednu tady plechovečku, jsem se tady nechal vystavit. Já vím, že tady budete strašně tady nějací chytrát, říkám, ty vole, tě tak 11 let, to nemůžeš být. Hele, vím, že to je srajda, ale reálně jsem to byl jednou tak za 3 měsíce, jo, takže to je nic špatného a hlavně tenhle sendring je ze všech úplně nejhorší, to má nejvíc jako kofeinu a to jsem nikdy jako nebyl, to jsem jenom jednou ochutnával s bráškou, takže to je jako nic. První udělám trickshot s plechovkou tady tohle stůl, jo, vlastně to dám tamhle na stůl a budu se snažit do tady tohle dírky něco trefit, akorát teď přemýšlím, ale to nevím, něco tam bych hodil prostě, akorát přemýšlím ještě co. Budu do toho házet nějakou minci z tady těhle z těch. Jakou malinka to, třeba tady tuhle, tady 50 halířů, to jsou halíře ještě dokonce, to je 50 halířů, to už se ani nedá, ty vole, nevadí, tak 50 halířama budu házet. Budu to dělat stejně, jak jsem dělal s cereáliemi, takže budu to točit jako takovou rutinu, bych to nazval, a prostě tady dám první scénku, jak tady ležím, a tady někde u mě bude prostě takhle ten těch 50 halířů, já si to všimnu, když se mnou spím, vezmu to a potom půjdu to hodit do té plechovky, ok? Což bude dost hard trickshot, ty vole, jsem zvědavej. Dobrý, to je v klidu, toto je dobrý už. Teďka jdu prostě natočit, jak se zvedám z postele a připravuju se na to udělat ten trickshot s mincí, ok? Tak jdem na to. Nice, easy, máme to. Tak a přichází na řadu trickshotík, ok? Tady prostě se budu snažit odsuť, což není až taková dálka, je to metr třeba vzdálený. A budu se snažit prostě hodit tady tenhle ten 50 halíř prostě do tady tenhle dírky, ok? Od plechovky. A teďka se asi ptáte, proč tady mám tu flašku, tak to je z jediného důvodu, že jakmile to udělám, tady ten trickshot, tak si půjdu pro flašku a bude to navazovat na další scénku nebo záběry, co budu dělat, ok? No, to nedělá takový rachot, to je dobrý. Ty vole, k tomu. Nice! Easy, je to tam, pokud mi nevěříte. Víte? Je to tam. Tak a máme tady kvalitní trickshoty teďka, co jsem v životě ještě nedělal, samozřejmě. Musel jsem si připravit něco speciálního. A budu dělat ping-pong držet, to jsem si logicky mohli všimnout, že tady mám hrnce, skleničky a že tady ping-pongový míče. Bude tenhle trickshot spočívat v tom, že já takhle půjdu jakoby s tou flaškou, hodím tady battle flip a potom na to dám ping-pong držet, že se to odrazí od vršku od Primu, potom tady až ke kelímku. No. To si děláš špatně, jo. Nice! Dal jsem to. Takže hodil jsem tady trickshot a potom, jakmile půjdu chtít pryč, tak si všimnu tady toho náramku
a hodím ho na Prime, který bude tamhle, jo? Bude to, hodím ten náramek přímo na Prime, na ten bršek, jakoby. Uvidíte to sami, pokud to nechápete. Dobrý. No a teďka jdu prostě tenhle náramek hodit tak, aby dopadl takto, krásně. Kamo, konečně! Jako není to úplně čistý, ale už to prdím, kamo, dělám to tady fakt přísám tak. Kamo, tuhle blbost jsem dělal půl hodiny. Beze srandy. Tohle nechápu, absolutně nevím proč. A strašně se za to stydím. První to, že jsem dělal 8 minut, tenhle jsem 5 a tenhle 30. Nevím proč, kam úplně jsem nějaký mimo a jsem totálně z toho spocený, můžete vidět možná trošku. Dal jsem si asi nějak cca víc než dvouhodinovou pauzu, protože jsem byl totálně vysátý a kam potom po těch půl hodinách, jsem dělal ten blbej tričo s náramkem, tak jsem byl totálně vysátý, musel jsem si pustit nějaký seriál, spustil jsem si 2,5 chlapa, napište mi komentáře, že jste taky na to někdy koukali, že to je top komedy, sitcom, ty vole. Teďka vám ukážu, co vlastně budu dělat, jo? Takže otevřu takto dveře. Tady budu mít tuhle flašku a hodím ji tak, aby dopadla na druhou flašku takto, jo, vršek na vršek. Tohle jsem tady šel, pokud mě sledujete, tak už jsem, víte, že jsem ho dělal několikrát, ok, v několika videích, takže prostě klasika, akorát to budu dělat na one take s tím, že ještě budu otevírat dveře. Uvidíme, jestli tak udělám, možná to dám na dva záběry, to je jedno. No a potom, jak tohle to udělám, tak vezmu tyhle si dvě věci a ojám s tím další tady šel, který vám teďka ještě nebudu říkat, to vám vysvětlím potom. Ty vlastně to už, ale to půjde kámo. Jako mám to už naskillený dost, takže bych to mohl dát. Ty vlastně škoda. Ano, ano! Sorry, ale fakt vás to radost. Tak. Takže, jako zadržet tuhle tu radost po půl hodině, co jsem to dělal, tak jo, jinak by the way, dělal jsem tohle, tady tuhle celou scénku 30 minut, jo, jsem to dělal, takovou blbost, jo. Ale mám z toho fakt radost, jako můžete si říkat, že ty to musí být asi hodně náročný udržet tu radost, abych jako ten poker face, chápeš, jak musím dělat potom, až jsem si vzal tady toto, ale reálně už jsem se to docela zvykl, ale potom je to dobrý pocit, ty vole. Tak, teďka teda využiju už tady tyhle dvě věcičky, tady říkám tomuhle s tomu Battle Cup a udělám Battle Flip, což se trošku bojím to dělat, protože si myslím, že my tady tyhle klíme kvůli tady tomuhle tomu bude dost odpadávat asi o to. Uvidíme, jestli to půjde, když tak to nějak vymyslím, to uvidíme. Potom bych chtěl, jak to udělám, tak hodit tady tyhle míček do tohle klímku, potom jak dám ten Battle Flip. Get inside your mind, yeah, we working overtime. That's the only way to climb. We gon' make it in our prime. Signing on the dotted line. Cashing checks, cashing right. That's the way I'm living life. Víš co? Mně se napadlo. Já to tady opřu o tohle sto, aby to šlo vidět. Hey, nobody else in sight. Man, I think I see the light. Yeah, this shit is so bright. Follow me, I got the light. See you on the other side, son. Ain't nobody know what I'm. Nobody know what I can do. I'm ready to go into battle. Já jsem to trefil do toho košíčku. Yes, je to tam, kámo. Tak to nebylo zase tak těžký, ale je to strašně hustý trickshot, kámo. Každopádně teďka udělám stejný záběr, jak jsem udělal na tu reklamu s cereáliema. Vy, co jste to viděli, tak můžete to vidět, jak jsem tam použil to GoPro, jak jsem to dal na ten birel, udělal jsem to tohle amatérsky, tak to udělám nějak podobně. Tak, lidi, máme tady úplně poslední věc, co budu dělat, a to je to,
že jak já vytáhnu z ledničky ten Prime, tak udělám tady battle flip, půjdu k tomu, otevřu to, napiju si a ukážu tady, jaká je to bomba, přitom je to jenom voda v tom, protože prostě už to tady mám strašně dlouho a už jsem to vypil, chápeš. Nice, to je dobré. Takže lidi, máme to celý hotový. No a ještě předtím, než vám ukážu to celý video, tak se s váma chci rozloučit, budu moc rád za like, za odběr, tak když budete na mém Instagramu, dáme se podívat na výsledek, tak čau.